Celý den tu poslouchám ty tvoje žvásty, jak nesnášíš černochy. Žádnej černoch v historii světa nestál ani za psí hovno. A jak miluješ bělochy? Nejlepší věc, kterou náš pán daroval planetě Zemi. Rokusy, seš černý jak vagón s uhlím? Nevím, z jakýho důvodu mám urážet protivníka po hře dámy. Celý den tu vzpomínáme, díváme se navzájem do očí, děláme, že se máme rádi a ty mi prostě musíš připomenout moji nemoc. Nemoc? Správně. Znáš určitě vitiligo. Sakra, já mám revitiligo. Každý rok je moje kůže černější a tmavší. A černější a ještě trochu tmavší. Je to opak toho, co měl Michael Jackson. Šťastný zmetek. Rokusy, jak můžeš tyhle bílí lidi tolik milovat? Snadný. Podíval ses na ně někdy? Existence bílejch je čistá radost. Voněj podobně jako citronáda nebo pronto proti prachu. Koukni na ně, dali nám disciplínu. Práci, dali nám cíl v životě, vytáhli nás z džungle. A jakým způsobem jim to oplácíme? Chodíme po ulicích, volíme. A tak, nevděčníci, to jsme. Santo, máš na hlavě červenou tečku? Ne. Kurva, na trh jsem si slezinu nebo tak něco. Nebrastenecký opičáku. Ani se nehni, ty obtloustlá opice. Rokusy, co to s tebou sakra je? Do toho se laskavě nepleť. Tohle je mezi mnou a Martinem Lutherem, co si říká King. Jediný King, který ho znám, je Elvis Presley. Bůh mu dobřej klid. Ty si mě nepamatuješ. To já na tebe házím cihly už od roku 1959. A proto, bratři a sestry, vězte, že... Drž tu svoji držku, černá děvko, proč tě poslouchaj? Děkuj Bohu za nekonečnou milosrdnost bělochů, Martine Luthere Kingu. Páč, kdyby to bylo na mě, vypustil bych pekelný psi a nadělal z vás negrů žrádlo pro štěňata. Mně se vzadu v autobuse líbí, já! Je další důkaz toho, proč bílí udělali tragickou chybu, když se rozhodli naučit negry číst a psát. Barvy rychlejc, ale co? To, že je umění? Žádnej negr neuměl nikdy kreslit. Kdyby Michelangelo byl černej, Ježíš by vypadal jako George Jefferson. Tak barvy! Je to pravda, já to nakreslil. Přestaň lhát, no tak mladej. Všichni vědějí, že negři neumějí kreslit. Všichni velký umělci byli totiž běloši a taky jim říkali maestro. Maestro Van Gogh, maestro Picasso, ten génius, co nakreslil ty komiksy s mluvícím tučňákem. Maestro tučňáko kreslíř. Hej, okamžitě přestaň plejtvat vodou bělochů, negře. A ty, vypni ty šílený zvuky džungle, slyšíš? Co? Ty jsi mě neslyšel? Říkal jsem... aby zvypnul ty skurvený negerský afroamerický zvuky kongský džungle. Sráči malej, já ti ukážu, no počkej. Policie, jsem v nebezpečí. Tady je strejda Rukus, jsem na Timid Deer Lane. Malá opice tu stříká vodou a já jsem celý mokrej i tam dole a tak. Správně, důstojníku, mám mokrý tričko, který bylo úplně nový a taky koukám, že tady mám... Prosím, a tady máme zachránce, hrdiné muže a ženy z policejního sboru. Vylezte z auta a ukažte mi doklady! Doklady? To je skvělý nápad, důstojníku. Jeden si nemůže být jistý. Teď si sáhnu do kapsy pro moji svítivě oranžovou peněženku. Počkat! Určitě si mě pletete s někým jiným. Bacha, ale prosím, ne mě, mám v rodině Indiana. Ne, fakt, nechte mě, to je omyl, tak dost, to stačilo. Ne. Nic se neděje, důstojníci, to nic. Mám záložní peněženku jen tak. Tam mám náhradní kartu do videopůjčovny a... Zbraň! Co se to děje? Už jsem rád, že to děláte, ale máte nesprávnýho. Nechte mě. Promiňte, reverende. Hej, vás znám, jste Armstrong Elder. Viděl jsem vás ve zprávách. Myslím, že jste jediný černoch, který v televizi dává trochu smysl. Haleluja! A mluvíte jako běloch, to je naprosto nevídané na opici, bez urážky.